Posloucháte podcast Business Nářez, já jsem Daniela, tentokrát stále ještě bez Lucie. V našem podcastu rozkrýváme tajemství českých podnikatelů a přinášíme vám jejich životní příběhy. A mým dnešním hostem je Eva Pechová. Já tě zdravím, Evo. Ahoj. Ahoj. Já tě představím našim posluchačům. Ano. Eva je CEO firmy Pinko, což je český výrobce zmrzlin, které možná znáte pod značkami Cartato, Rigoletto a nebo třeba Benešovská továrna na zmrzlinu. Ročně vyrobí 88 milionů kusů smetanové i sorbetové zmrzliny, které dohromady váží úctyhodných 6 000 tun. A první otázku, kterou si nemůžu odpustit, kterou zmrzlinu máš nejraději? Kterou zmrzlinu mám nejraději? Nejraději, tak pro mě jsou sorbetové zmrzliny, ale zcela upřímně nejlepší zmrzlina pro mě je steak. Takže je to takový paradox, že teda vedu firmu, která vyrábí zmrzliny a přitom zmrzlina není zrovna ten můj nejoblíbenější, nebo není nejoblíbenější pochutinou mojí. A vedla jsi někdy firmu, která dělá stejky? No bohužel ne, ale nikdy neříkej. Třeba je to nikdy, ještě před tebou. Třeba to přijde. Jak jsi se k té zmrzlině dostala? Já jsem dlouhou dobu pracovala v logistice. A pak už nastala taková rutina, říká, chce to změnu. No a přišla nabídka, tak jsem si řekla, je to výzva, studovala jsem ekonomiku průmyslu, tak vrhneme se do toho. Teď jsi to vzala hodně zkratkou, tu cestu. Já vím, že ta logistika nebyla úplně první, že jo? Logistika nebyla úplně první. Vlastně moje první zaměstnání bylo ve společnosti Goreně, což je slovenská firma na výrobu spotřebičů pro domácnost. A tam jsem působila úctyhodných 11 let. Pak přišla teda logistika, tam krásných 17 a teď Pinko 5 let. A uvidíme, jestli dojde na ty stejky. A uvidíme, jestli dojde na ty stejky. A proč právě Pinko? Co tě vedlo k té změně z logistiky ke zmrzlině? Vyzkoušet něco úplně nového. A byla to prostě výzva. Protože celý život jsem vlastně pracovala nejprve v obchodě, pak teda v logistice, což bylo úplně kontra tomu obchodu. A pak jsem si říkala, tak vyzkoušíme něco, kde se pořád něco děje. A je to úplně jiný styl řízení. A samozřejmě je to potravinářství a jíst se bude pořád a tak jako proniknout do tajů výroby zmrzliny. A tak říká, zkusíme to. Ok, když jsi řekla pořád něco děje, co se pořád děje ve výrobě zmrzliny? No tak je to výrobní proces, takže můžeš si myslet, že máš všechno optimálně nastavený, že teda teď to bude takhle fungovat. Tak a každý den tě to vyvede z omylu, protože může dojít k poruše stroje, můžou ti onemocnit lidi, může být nedostatek surovin, protože dodavatel má najednou problém. Takže pořád je to taková akce. Wow. Takže. Když bys někomu řekla, že výroba zmrzliny je dynamická, akční. Tak si to asi nebude myslet, ale je to určitě složitější výroba, než je třeba výroba šroubku. Já si myslím, že spousta lidí vlastně vůbec netuší, jak se taková zmrzlina vyrábí. Provedeš nás? Tak vás tak v rychlosti provedu, takže v podstatě zmrzlina, možná to už někteří vědí, nebo větší část lidí to ví, že se zmrzlina tady vaří a vlastně základem jsou receptury. Na to máme vlastně své technologie, které máme vývojovou laboratoř, kde prostě ladíme různé příchutě. Buď to podle požadavků zákazníků, nebo podle vlastně trendů na trhu. No a na základě té receptury se namíchají směsi, to se všechno uvaří, pak to jde do zracích tanků, kde ta zmrzlina musí být minimálně 24 hodin. Pak se stáčí, prochází do frýzru, kde se schladí na nějaké 4 stupně. No a pak už dochází k plnění. Když dojde k naplnění,
třeba polárkových dortů, mm-hmm. tak to prochází šokovým tunelem, mm-hmm. kde dojde k zmrazení, k šokovému zmrazení zmrzliny na nějakých 30 stupňů. Mm-hmm. A pak už se to balí, projde to šokovým tunelem, kde to je cirka hodinu, záleží od produktu. A pak už to jde na takzvanou balírnu, kde už dochází k tomu finálnímu balení do kartonu a předávání na sklad. Hele, v celém tom procesu, co jsi řekla, mm. tak to, co mě tam tak nejvíc přijde fakt jako wow, tak tohle by mě v životě nenapadlo. Proč zmrzlina zraje? Proč zmrzlina zraje? Aby vlastně veškeré příchutě a ty ingredience, které se smíchají dohromady, že jo, uvaří se, aby měli tu správnou, jak to řekla, konzistenci a vlastně tu kvalitu. Jo, takže opravdu je to pro takový, tak, jako, to, jak známe z vína, když ano, zraje, aby se tak, jako rozjela tak, chuť a celý se to tak úplně to samý. Úplně to samý. Wow, to je úžasný. Hezký. Když si to takhle představím, celý tenhle ten vlastně proces, ty když jsi přišla a vlastně si nevěděla o výrobě zmrzliny. Uh-huh, ano, ale vůbec nic. Co tě překvapilo? Co tě zarazilo? A nemusí to být jenom v tom procesu výroby. Co mě zarazilo? Mm-hmm. Mm. Tak samozřejmě ten proces té výroby, protože samozřejmě máš nějakou představu, ale říkáš si, tak to bude raz, dva, tři, že jo, a to. Ale je to svým způsobem alchymie. Mm-hmm. Tak to asi. A v podstatě náročná jednání s odběrateli, to mm-hmm. mě překvapilo, mm-hmm. jako wow. s našimi zákazníky, protože je potřeba říct, že my jsme vlastně z 90% výrobci zmrzliny pod privátními značkami pro mm-hmm. různé řetězce. Mm-hmm. A to jsem nečekala, že bude tak tvrdý vyjednávání třeba o cenách. Tak to. A samozřejmě další věc, obsadit vlastně místa ve výrobě kvalitními lidmi. Mm-hmm. Já se vrátím k těm zákazníkům, k tomu mm-hmm. vyjednávání, protože vyjednávání o cenách, to si vlastně asi jako umím představit. Ale mluví vám ty zákazníci taky do toho třeba, jaký mají ty zmrzliny mít chutě, jak to má být samozřejmě. Všechno. Jo, je to samozřejmě vysloveně takhle zakázková? Je to zakázková výroba, když to tak mm-hmm. řekneme. A musím říct, že v podstatě kvalita se posouvá dopředu a samozřejmě víc se dbá na zdraví. Mm-hmm. I když to zní jako tak, jako že to jde proti sobě, že by zmrzlina měla být zdravá, že jo? Tak zmrzlina má být sladký hřích. Ale zdraví hřích. Zdraví. v podstatě dochází k úpravám teda receptur tak, aby to mělo snížený cukry, aby mm-hmm. se používaly přírodní aromata. A to v podstatě všechno vychází jak teda z nás, podle trendů na trhu, to, co my nabízíme našim zákazníkům, tak i na základě požadavku zákazníků. Mm-hmm. A samozřejmě nyní je ve hře udržitelnost, takže snižování obalového materiálu, mm-hmm. že, plastů mm-hmm. a podobných věcí. Takže wow. Tady všechno ruku v ruce, když tak mm-hmm. řeknu. A je zmrzlená sezóní? Jako jsou nějaký trendy, zmrzlina je sezónní, že je letní to, je jo, to sezónní, trendy, ano, spíš. Je to sezónní záležitost a je zajímavé, že je na trhu spousta druhů zmrzliny nebo mm-hmm. spousta chutí zmrzliny, ale ne všechny chutě se jako udrží a český trh je známý tím, že prostě jsme konzervativní, mm-hmm. Češi. Takže stálice vanilková. Takže stálice, ano, přesně. Vanilková, čokoládová jahoda, ty prostě pořád ano. povedou prim. To jako můžeme vymýšlet cokoliv. A takový ty trendové záležitosti, které jsou, tak nejvíce teď na trhu drží samozřejmě mango, mm-hmm. ale zkouší se různý příchutě marakuja, zkouší se příchuť kiwi, zkouší se melon, ale v podstatě jsou to pořád takový okrajové chutě mm-hmm. a může se stát, že ten výrobek je na trhu třeba jenom jednu sezónu. Mm-hmm. Protože lidi jdou, že aha, něco nového ochutnáme a pak, no ale tak jahoda je jahoda, že to
A je něco, co by se k tomu triu vlastně vanilka, jahoda, čokoláda přidalo jako a už by téměř mělo šanci být takovou jako čtvrtou stálicí? A nebo je to opravdu jako nic takhle se nechytlo? Nic se takhle nechytlo. Mm-hmm. Kromě, když řekneme, ano, možná bychom k tomu mohli přidat tu mangovou příchuť. Proč mango? Máš nějakou... Protože je to hit, jo? Protože všude ve světě to letí a tak to poletí u nás a tak to je, no. A ty trendy jsou jiné třeba ve světě a u nás? Jako určitě, sleduje, že ve světě určitě, frčí něco určitě, jiného? Určitě, určitě. Je třeba rozdíl mezi střední Evropou mm-hmm. a severními státy, když řeknu Švédsko, Norsko, mm-hmm. Dánsko, tak tam jednak ty lidi jsou zvyklí jíst zmrzlinu po celý rok. Mm-hmm. Tam mm-hmm. není taková ta sezónnost. Jo. A jsou zaměřený na kyselejší příchutě, jo, mm-hmm. takže tam, když to řeknu lidově, frčí citron, limetka mm-hmm. a tyhle ty věci. Když to ten střední Evropa, Balkán a to, tak tady je to spíš zaměřený na ty smetanový zmrzliny, mm-hmm. prostě takový ty hutný, jako, jo, mám ten pocit, jo, je to... To je docela zvláštní, protože že právě naopak takový ty jako ovocní zmrzliny, ty sorbety a podobně velmi často si spojeme, že jo, s létem. A ty jsi teď jmenovala na severu. Mm. Ano, je to zajímavý. Samozřejmě se to mění postupně, protože díky tomu přechodu na ten zdravý životní styl, že jo, tak jako sorbet anebo vůbec zmrzlina, která obsahuje jenom ovoce, tak jako mm-hmm. je třeba naše benešovská továrna na zmrzlinu, která má v sobě vlastně až 60% ovoce, mm-hmm. cukr, vodu, nic jiného, tak postupně se na to přechází, ale je to zase záležitost takové mladší generace, kteří prostě jedou v tom, budeme všichni zdraví. Jasně. Tak. No a velkým hitem se v poslední době stává proteinová zmrzlina. Proteinová zmrzlina? Proteinová zmrzlina, což je... To už není hřích? To už není hřích. Musím říct, že když jsme tu zmrzlinu vyvíjeli, tak nebylo to jednoduchý. A hlavně je to... A protein je zdravý, že jo, je to bílkovina, tak je to teď, no v dnešní době je to trendy. Mm-hmm. Ale že bych jako třeba já osobně si koupila proteinovou zmrzlinu, nevím. No by si spojila ten hřích s tím zdravím. Ano, ano, tak. Jako, ale je o to zájem mezi kulturisty a to, takže... Je nějaká zmrzlina, která jako vůbec se nechytla a řekla bys, že to byl úplný propadák třeba z hlediska chutí? Teď se ani tak nespomínám. Mm-hmm. My teda jsme před 2 lety, ono už to možná budou 3 roky, dali na trh makovou zmrzlinu, mm-hmm. Která samozřejmě našla si své příznivce, mm-hmm. ale... Tak jak říkám, bylo to jednou ochutnám a stačí. Mm-hmm. A já jsem se vlastně setkala při přípravě na tenhle podcast s pojmem impulzní zmrzlina. Ano. Impulzní zmrzlina, tak to je označení pro v podstatě zmrzlinu na dřívku neboli na nuky. Jo. To je takový to, že takový ten impuls. Mm-hmm. Přijdeš do obchodu, řekneš, jo, dám si. Takže impulzní zmrzlina. Tak. Hezké. Tak je označení, že rodinný balení, mm-hmm. to jsou... Polárkáče. Polárkáče, ano. Ovšem pozor, polárkový dort, ten je pořád trendy. Vážně? Pořád. Taková ta ano, pořád krabička. Ve stejném balení, tak jako to bývalo prostě kdysi, tak pořád. A je o to ohromný zájem. Nepodléhá to trošičku nějakým generačním trendům? No, když taky jsme si mysleli, jo, že jako, ale podle těch prodejů, které jsou, podle požadavků vlastně našich zákazníků, supermarketů a řetězců, tak si nemyslím, že je to generační záležitost. Pořád.
určitě. Možná takový ten, jako, když se řekne polárkáč, tak jako velmi často si lidi spíš představí takovou tu jako cenově velmi dobře dostupnou zmrzlinu. Ano, určitě to bude s ohledem na cenu a to určitě v tom bude hrát roli. Když jsme řekli ten polárkáč a vlastně cenově dostupná zmrzlina, on velmi často bývá řazen právě na tu jako vlastně jednu stranu toho spektra. Co je na tom protipolu? Co je taková jako luxusní zmrzlina? Je něco takového, co třeba bys řekla, jako wow, tak tohle je extra třída? Luxusní zmrzlina? Tak když to vemu z našeho sortimentu, tak třeba naše kopečková zmrzlina, což je litrové balení a složení té zmrzliny, tak to je v podstatě smetana, máslo, prostě nejkvalitnější ingredience. Děláme to samozřejmě ve vanilce, čokoládě, a pak to děláme s jahodovým sorbetem a lesním ovocem a to je opravdu takový ten top. Tam je opravdu všechno tak, jak má být. A nebo naopak, zase když mám z našeho sortimentu, tak ta naše benešovská továrna na zmrzlinu, tak díky obsahu ovoce a vlastně není tam nic, co by tam nemělo být. Bo tak je to kvalitní zmrzlina, kterou jsme vlastně tu značku vyvíjeli, proto aby to byla dostupný prostě pro všechny, ale nebylo to cenově prostě někde, tak jako to má konkurence, že normální člověk si to nemůže koupit. Takže asi tyhle ty věci. Proč vlastně jste šli tou cestou benešovská továrna na zmrzlinu? Tak tu značku jsme začali vyvíjet, protože my máme v podstatě sortiment pod dvěma značkama. Je to značka Pinko a to jsou právě ty karta, ta rigoleta a jak já říkám, tak jsou to takové ty kopie kopií. Jo, protože to vyrábí Prima, že jo, pod značkou Algida, vyrábí to typa Frost. Tak a pak jsme si řekli, ale my chceme ukázat, že umíme taky něco jako jinýho, lepšího, prostě to. A takže jsme vymysleli benešovskou továrnu na zmrzlinu. A prostě tak si hrajeme, když to shrnu. Mě to prostě připomíná trošku takovýho. Karlíka a továrnu ano, karlíka, na čokoládu. Tak, přesně tak. A myslím si, že ta značka se povedla a má prostě evokovat takového něco jako hezkýho, milýho a co vás zaujme. Prostě něco úplně z jiného ranku, než jsou kopie a takový ty klasický produkty. My jsme se bavili o tom, že vlastně na rozdíl třeba od těch severských států, ty jsi říkala, že tam ta sezónnost není u nás, ten sezónní výkyv je. Vyrobit 88 milionů kusů zmrzliny se asi nedá jenom v létě. Ano. Jak vlastně funguje právě výroba zmrzliny vzhledem k téhleté sezónnosti? Takže samozřejmě díky tomu, že jsou ty píky sezónní, tak my tomu předcházíme tím, že vlastně výrobu, která je obsažena pro tu sezónu, která trvá cirka nějakých 5 měsíců, tak rozkládáme do celého roku, abychom měli průběžnou výrobu. S tím, že u zmrzliny je velká výhoda to, že má vlastně expiraci 24 měsíců, což jsou 2 roky. Wow. Takže není tam problém s tím, že něco vyrobíte, řekněme, 2 měsíce dopředu. A ono to projde. Tak a vlastně využíváme toho, že jsme postavili nový chladírensko-mrazírenský sklad, takže máme kam to uložit a ta výroba je rozdělená i podle sérií, protože některé série jsou menší pro některé odběratele, tak ty vlastně vyrábíme víceméně dopředu. Spadá do toho i třeba ta naše značka Pinko. A abych u nás to pak vlastně v sezóně nějakým způsobem neomezovalo v kapacitě. Takže takhle to když probíhá. Říkáš mrazírenský, vlastně chladírenský sklad, kolik jako kusů zmrzliny skladujete? Tak samozřejmě ten náš sklad, ten není určený jenom pro skladování zmrzliny, máme tam i externí ukladatele. A objemově to je na nějakých 7700 palet. Takže je to ohromný. To je ohromný mrazák. Je to ohromný. Tak. S tím se takhle i, já řeknu, obchoduje. To znamená, že vy vlastně pronajmete mrazák. Ano. Funguje to takhle. Funguje to takhle.
jak chladí rýnský, protože ten náš sklad je prostě na, přizpůsoben bojí, jak na chlazení, tak na mražení, takže pronajímá se. A to je taková ta přidaná hodnota, no, k tomu všemu. Má to i nějaký třeba specifika, protože když budu výrobce toho, těch stejků, když jsi to tak jako hezky říkala, a budu si chtít u vás teda uskladnit vlastně v chlaďáku nebo v mrazáku stejky, ale to jsou přece úplně jiné potraviny, to musí mít nějaké jako pravidla hry. Má to samozřejmě pravidla hry a vycházíme z požadavků zákazníků. Takže my dostaneme požadavek na to, že potřebují, aby to bylo chlazený, já nevím, na 4, na 5 stupňů a mražený, někomu stačí 18 stupňů, někdo by potřeboval 30 stupňů, tak v podstatě naše technické oddělení na tom pracuje a připraví podmínky pro to, jestli jsme schopni, nejsme schopni, a samozřejmě celý ten proces je sledovaný, že musí probíhat měření teploty a to, takže je to poměrně komplikovaný, ale dá se. Já ještě v tom chvíli zůstanu, protože když jsi řekla jako chladírensko, mrazírenský sklad, tak já jsem si představila halu, obří. Ano. Ale vlastně jsem si ji představila jako velkou vymraženou halu. Ale z toho, co říkáš, to tak nebude. To budou asi menší nějaký... V podstatě my máme staré mrazírny, nebo staré mrazírny a nové mrazírny. V těch nových mrazírnách jsou v podstatě koje, které jsou na chlazení, a další část je na mražení. Takže jsou to vlastně dva prostory oddělení, které mají různé teploty a kde se s tím, s tím pracuje. Tak. Jinak standardní, že v mrazírenském skladu na zmrzlinu, jako takovou, tak tam musí být takových minimálně 22 stupňů mínus. Jak se hledá pracovník do pracoviště se stálou teplotou minus 22 stupňů? No, je to poměrně problematický, ale samozřejmě dá se. A musí to být člověk, který je proto zapálený. No. Nemůže to být jen tak někdo, prostě, kdo si řekne, jo, budu dělat skladníka, a neuvědomí si, že teda je to opravdu minus 22. Samozřejmě my většinu procesů tam máme automatizovaných, takže ten pobyt, protože jsou tam retraky, že jo, automatizované, které jsou normálně vytápěny, to je líp vybavený, jak auto, prostě to, takže není, jako, že by se pohyboval celou dobu v tom mrazu. Ale samozřejmě může se stát. Takže snažíme se. A je to těžký, ale dá se. No. No a když ještě chvíli zůstanu u toho skladu, protože další věc, která mě proběhla hlavou, je, když si představím energetickou náročnost. Ano. A samozřejmě krizi energie a tak dále, všechno toho, co se stalo. Co tohle vlastně s váma udělalo? Nebo jak vůbec se tohle dá řešit a zvládat? No, tak samozřejmě byli jsme zaskočeni, že jo, tak jako, ale doba přeje připraveným, tak my už v podstatě jsme měli část fotovoltaických elektráren, no a ty jsme v podstatě teďko doplnili jak na ten mrazírenský sklad, tak jsme to rozšířili na další naše provozy a snažíme se pomoct tím, že si teda energii vyrábíme sami a fotovoltaiku. Samozřejmě byly opatření úsporná, protože by někde nezůstávaly otevřené dveře a tak to, jako když někde zase vytápíte, že jo, takový, takže tak nějak jsme se s tím vypořádali. A dá se říct teda, že jste vlastně v tomhle třeba až jako samostatní? Úplně samostatní ne, to určitě ne. Jako velmi náročný. Ten je energeticky náročný, protože ono se nejedná jenom o spotřebu elektrické energie, ale i plynu, takže to je svou oblastí. Ale aspoň třetinově bych řekla, že jsme prostě samostatní. Tak. Jo. Ty jsi řekla vlastně, že tě překvapilo vyjednávání s těmi zákazníky. Ano. Je tam něco třeba takového jako kuriózního, co si za tu dobu zakopla a řekla si, wow, tak tohle bych fakt nečekala, že budou chtít. kuriózního?
spíš způsob vyjednávání. Mm-hmm. Tak, protože samozřejmě pravidlo biznesu je takový, že vlastně obě strany musí být spokojený, že musí to být výhodný biznes pro obě strany. Mm-hmm. A oni na to samozřejmě mají různá školení pro ty své nákupčí a to. A občas je to tak, že to jednání není jedno sezení, dvě sezení, ale třeba 7 kol. Mm-hmm. A vlastně je to pořád do kolečka, do kola, když to tak řeknu. Jo? Takže posloucháte pořád tohleto a tamhleto argumenty, které každá strana vidí ze svého pohledu. Jo? Mm-hmm. Takže v tom asi. Yep. Tom. Mm-hmm. Tak jako, a i s tím, že vlastně se nejedná o osobní jednání, takže spousta věcí je takových, bych to řekla, jako odcizený. Mm-hmm. Nebo... Mm-hmm. Takže jsou to onlineový hovory? Jsou to onlineový hovory, přesně tak. Au. Tak to tu situaci si úplně neusnadňuje. Tak, přesně. Aha. Já nás vrátím zpátky vlastně k výrobě té zmrzliny. Protože ty jsi vlastně zmínila trendy, nějaký uh-huh. vývoj nových chutí a tak dál. A když si představím vývoj vlastně nové chutě zmrzliny, tak první, co mě proběhne hlavou, je ten pejsek a kočička. Ale tak to určitě není. Jak se vlastně uh-huh. vyrábí nová chuť zmrzliny? Nebo nový druh? Nový druh zmrzliny, tak dají se hlavy dohromady. Každý přijde s nějakým nápadem, mm-hmm. co by mohlo, co komu, protože jsme různí, že jo, no, každý jasný. Má jiné chutě. A v podstatě snažím se do toho zapojit jako obchodní oddělení, mm-hmm. prostě ty, kteří s tím přicházejí do styku, samozřejmě naši technologové, kteří sledují, jasně. že jo, trendy a to. No tak se sejdeme a řekneme si tak, jak co bychom mohli, co by se mohlo líbit, mm-hmm. co by mohlo chutnat. Takže každý dá nějaký návrh. No, technologové dají dohromady nějakou recepturu, mm-hmm. že jo, jak by to mohlo. A pak následují ochutnávky a v podstatě se to pak dolaďuje, jako mm-hmm. jestli to není moc kyselý, to mm-hmm. není moc sladký. Že? Teď je otázkou, jestli ta zmrzlina je určená pro děti, protože to by mělo mít zase trošku jinou chuť, než pro dospělé a to. No a takhle krok za krokem. Jak dlouho to trvá? No, někdy to trvá rok. Wow! Někdy to trvá půl roku. Uh-huh. Záleží na tom, ale v podstatě je to takový nekonečný příběh, protože jsme teď v sezóně 24. Uh-huh. Připravuje se sezóna 24. Za měsíc začne. A my už se chystáme na sezónu 2025, takže už připravujeme novinky, myčníme. Takže nevíte, co tam bude. Tak, takže už musíme být připraveni, mm-hmm. protože samozřejmě každý zákazník chce a tím, že aby se firma posouvala dál, tak musíte přijít s nějakou novinkou. Mm-hmm. Každý rok. A co bude novinka? Co bude novinka no. letošního roku? Tak, to už můžeme, že jo, jsme na letošního roku. Tak jak jsem řekla, tak budou to ty proteinový nanuky. Je to banánek v čokoládě. Takovej ten, co, takovej co si jako, pamatuje? Co takovej známe, jako takovej banánek ten... chuť, ano. A další novinkou, když prozradím teda z naší kuchyně ty benešovský továrny na zmrzlinu, tak to bude pomeranč s rakitníkem. Mhm. Tak to se máme na co těšit. To máte, určitě. Já se vrátím k smetanové zmrzliny a sorbety. Ano. U nás smetanový. Ty jsi zmiňoval, že u nás hodně smetanový ano. zmrzliny. Ovlivňuje právě i třeba vlastně to, jestli se jedná o smetanovou zmrzlinu nebo sorbet, i třeba z hlediska té výroby nějaký tvar té zmrzliny a vůbec opravdu ten nanuk, jak vypadá, jako má i tohle vliv. A jak to vlastně je otázkou, jak nanuk vypadá? Je to důležitý? Je to důležitý. Mm-hmm. A je to důležitý z jednoho pohledu, že jsou tady zavedené značky, jako je Ledňáček, mm-hmm. jako je Eskimo, mm-hmm. že, který teda jsou značkami teď společnosti Unilever, která mm-hmm. je koupila. Shodou okolností my je teda pro ně vyrábíme. Mm-hmm. A spousta zákazníků chce tvar, jako je
ledňáček. To znamená taková kostka. A to. Takže samozřejmě ten se vyrábí na jiných technologiích než klasický nanuky, ale pak jsou nanuky, které se vyrábí úplně jinde, a to na technologiích, kde vlastně ten nanuk neprochází šokovým tunelem. Uh-huh. A tomu se říká takzvaný odlévaný nanuky, a to je třeba výrobek, jako je míša. Tvarohový. Uh-huh. Jo? Takže každá záleží na tom, z čeho je to vyrobený. Takže většinou na ty mléčné výrobky, jako když tam bude tvaroh, když tam bude jogurt, tak se to bude vyrábět takzvaným odlévaným způsobem. A klasická smetana nebo sorbet, tak ten se může jet na těch klasických extruzních linkách. Já jsem si teď představila právě toho ledňáčka a toho míšu a říkala jsem, teď je to dost podobný, proč to se podobný, to dělá úplně jinak? Ale úplně jinak, protože ty suroviny se chovají jinak. Mm-hmm. Takže když to je to tvaroh, je to hutnější, je to, takže to je těžce zpracovatelné na extruzi. Jo. Já když si představím vlastně linku na výrobu zmrzliny, tak jako jak často vy vlastně musíte přestavovat nebo měnit vůbec nějaký ty části, protože těch nanuků, přesně bavili jsme se o těch tvarech, že jo? Mm-hmm. Jsi změnila různé technologie, různé tvary a tak dál. Jak tohle funguje? Tak to, co klasický nanuky, který jsou, já nevím, 50 ml, 60 ml, 100 ml, tak v podstatě tam na 100 ml nanuky nebo 120 jsou, je jedna extruzní linka nastavená, druhá extruzní linka je nastavená na ty menší nanuky. A v podstatě záleží podle množství té dané série, takže my třeba jedeme, já nevím, měsíc, dva měsíce, jedeme malý nanuky, objemově, a pak se přestaví linka a jedou se ty větší nanuky. Takže není to, že by to bylo období, jako, že vyrábíte. Přesně tak, není to tak, že by se to v podstatě představovalo každý den nebo to. To určitě ne. A rozumím tomu. No a když jsi změnila vlastně tu výrobu těch nanuků, ten vývoj, tak ještě mě tam vždycky napadne, že musí být někdo, kdo to jako testuje. Dáváte jako, zkoušíte vzorky na lidech, když to tak řeknu. Určitě zkoušíme vzorky hlavně na zaměstnancích. Takže v podstatě takové ty první ochutnávky, tak ty jsou v užším kruhu. A pak samozřejmě to dáváme ochutnat na našim zaměstnancům ve výrobě, aby věděli, jestli teda, co oni na to, protože zase je to jiná kategorie. Nejsou už trochu zmlsaní? Nemyslím si. Ono se to zdá, jakože jo, to budu chutnat to a to, ale ono pak, když je tam člověk je celý den, tak už vám to jako, už to není tak, že by to člověku víš, přišlo, jakože bys jako tohle musím ochutnat tohle to. A pak samozřejmě dáváme třeba dětem, že si svoláme děti zaměstnanců a prostě a ochutnávají. Takže tak si s tím hrajeme. No. Wow, to je neskutečná magie. Je to taková ano, magie. Kolik lidí vlastně, u vás je přes 110 lidí, pamatuju si tak, to. Tak správně, no. My máme 113 zaměstnanců. A to je teda mimo sezónu. Samozřejmě, když jsme v sezóně, tak nás je kolem 130. To posilujeme výrobu, protože v podstatě jedeme 24 hodin denně, 6 dnů v týdnu. Takže třísměnný provoz. Třísměnný provoz, tak. Wow. To bych do zmrzliny neřekla. Skoro to zní jako takový snový idylický zaměstnání. Se řekne zmrzlina, krásný produkt, ano. Všechno úžasný, voní to skvělý, tam. Voní to. Tak je to tak. Je to tak. Určitě jo. Jo, a je to práce, která pro tebe z tvého pohledu, protože pořád ale je to práce prostě řídit firmu Ano. 110 plus lidí, ano. Když to tak ano. Řeknu. Je to práce, kterou by si označovala, že je vlastně úplně stejně stresující jako každá jiná, anebo právě tím, že jste ještě v potravinářství a tak dále, ještě o to víc, nebo... Je to možná
víc stresující právě kvůli tomu, že je to potravinářství, mm-hmm. protože tam přece jenom veškeré normy, předpisy mm-hmm. prostě jsou daleko přísnější. Samozřejmě i s ohledem na Evropskou unii. Mění se to stresně? Mění a legislativa je kolikrát nekompromisní, je to už, stačí jenom to, co se musí uvádět na obalech, pak co se, co zase by nemělo být na obalech. A teď je, si vem, že to je jeden rok je to tak, druhý rok je to zase jinak a všechno to vlastně sebou přináší úpravu obalového materiálu. A to, takže není to úplně tak jako brnkačka. Brnkačka, tak když to řeknu. OK, tak když přijde nějaký ten stres, tak jak ty relaxuješ? Jak já relaxuju? No tak já relaxuju během a jogou. Teď jsem si k tomu přidala jogu. A v podstatě cestování, že jo, tak dovolená musí být. Takže jsem se už... jako služební cestu, testovat zmrzliny jinde. Jo, to samozřejmě taky je, ale ty služební cesty, to není takový ten bohužel odpočinek. Ale nastavila jsem si to tak, že je potřeba prostě těch 14 dnů skutečně vypnout a prostě odjet nejlépe ze země úplně. Protože jakmile je člověk v Čechách, to tak pořád si v tom, že to jako změnit prostředí. A hlavně mě teda v tom běžném životě pomáhá to běhání. No. Prostě vyběhnu a vyčistím si tu hlavu. A když máš těch 14 dní, kdy odjíždíš, právě tím, že vaše sezóna je v době, kdy bývají ty dovolené, je to všechno, vlastně máš to všechno už nastavené tak, že můžeš v létě říct, hele, i když je plná sezóna, prostě já jedu. Mám. Jo? Musím říct, že jsme nějakým způsobem se tam dali dohromady jako tým, takže není to tak, jako to bylo na začátku, když jsem nastupovala do společnosti, ale je to tak, prostě člověk musí důvěřovat, že jo, samozřejmě důvěřuj, ale prověřuj, ale těch 14 dnů jako se dá. I v té plné sezóně. I v té plné sezóně. Krásný. Tak. No tak to je ta nejkrásnější vizitka. No. Já se zeptám na jednu takovou otázku na závěr, protože ty jsi prošla právě různými obory. A když by si měla vysnít vlastně nějaký obor, kam by si se chtěla třeba vrtnout do, někdy, kdybys měla tu možnost a chuť a tak vůbec, co by to bylo? Od logistiky to bylo ke zmrzlině, tak byly by to ty stejky, anebo by to bylo něco úplně jiného? No, o tom jsem zatím jako nepřemýšlela. Možná ty stejky. Jo. To by jsi nepomohla, to by bylo pořád to potravinářství. Pořád to potravinářství, ale musím říct, že mě to zatím jako baví. A přináší mi to radost, i když je to občas stresující, ale asi bych neměnila. Asi bych nešla úplně do něčeho jiného, nebo to. Určitě ne. Ok. A kdyby si sama sobě mohla tak jako vrátit se a poradit si něco třeba před 20 lety, co by si poradila? Moudrou radu, kterou by si zdala. Nějakou moudrou radu? No, to je otázka na tělo. Že nevím. Pak to vypadá, že všechny věci byly moudré za těch 20 let. Ano, asi bych neměnila, ale samozřejmě s tím, že možná nebýt tak náročná. Na sebe jak na sebe, druhé? Jak na sebe, tak na druhé. Ono se to přenáší a asi jsem nastavená trošičku jako jinak. A o to je to pak složitější, že ty lidi jako dostat na stejnou vlnu. Jako. Máš nějakou asi fintu na to, jak dostat ty lidi na stejnou vlnu? Tak ono je to člověk od člověka, že jo. Takže jde o to poznat ty svoje spolupracovníky nebo prostě kolegy a to. A na každého vlastně funguje něco jiného, takže
No, ale jde o to, přes 100 lidí to už je těžký poznat. To je, ale je zase úplně jiná práce s lidma ve výrobě, kteří opravdu slyší na to a je pro ně takovou pochvalou to, když jim řekneš děkuju, nebo tohle jste udělali výborně, to, než když pak stoupáme ke střednímu managementu a v podstatě k tomu vyššímu managementu, tak je to o něčem jiným. Ale společný je to prostě namotivovat ty lidi a musí to být člověk, kterého to baví. Jo, který prostě si řekne, jo, chci, jako jsem hrdý na to, že jsem v téhletý firmě, takže navíc ty lidi na tu stejnou vlnu. Mm-hmm. Že to není jenom, že chodíš do práce, protože jako, no, peníze jsou potřeba, ale že tě to baví, že máš radost z toho, co jako dělá, takže se snažím ty lidi nějakým způsobem motivovat. To znělo hodně takový, jako, že jsi hodně v kontaktu. Tak úplně, úplně poslední otázka. Mm-hmm. Jak často jdeš vysloveně, aby jsi šla do výroby a prošla? Každý den. Každý den. Každý den. Mm-hmm. Každý den. Tak. Je to důležité. Je to důležitý a ty lidi to ocení. Mm-hmm. A potřebuješ vědět, co se ti vlastně v té tvý fabrice, v uvozovkách, co se ti tam děje. Ale ono je to daný i tím, že když tam přijde někdo, když to řeknu z kanceláří, nebo to tak vidíš určitý věci jinak, než ty lidi, kteří jsou pořád jenom v té výrobě, že jo, taková ta provozní slepota, jak se říká. To, takže tak, abychom společně mohli ty věci řešit, že by to nebylo, že mi někdo něco povídá a já nebudu vědět, jak ten stroj vypadá. Že? Tak jako, jasně. To pak je těžký. Takže každý den ve výrobě. Krásný. Tak snažím se. Tak. Já možná tohle to vemu vytáhnout tak jako doporučení, protože ono to není vždycky tak. A vypadá to, že tohle je cesta, která funguje. Doufám. Tak já ti popřeju, aby ta cesta fungovala ještě dlouho. Děkuju. Aby byla hezky hladká a bez nějakých hrbolů. A budu se těšit na to, co nového krásného nám vlastně připravíte na všechny sezóny, protože já si myslím, že vy máte jeden z těch nejkrásnějších produktů, který miluje každý. No, budeme se snažit. Děkuji moc za moc milé povídání a třeba zase někdy příště. Super, já děkuji za pozvání a přijďte se k nám podívat. Díky moc. Díky. Vážení posluchači, pokud vás Evin příběh zaujal a chcete poznat více takových inspirativních lidí, sledujte naše sociální sítě, webové stránky a budeme se na vás těšit zase příště.